děláme tam dalšího videa. Já tady mám zapomeňte FZ Scooby-Doo. A tady máme Androida, jestli se pěkně vidíte. Vrtulníka teď nebudu vyndat a jestli vám to vadí. Promiňte. Hledí, to bylo... Vidíte, to já jsem se nemohl. Tak, teď. Tady mám Androida. Kde jste? To bylo fakt dobrý. Já vím, no. Dávejte mi prosím tě lajky, jo. Protože dávejte mi pořád ty lajky, jo. Já budu točit čím dál víc videí, když se vám to bude líbit. Tak u tohohle toho videa mi dejte tak aspoň 9 lajků, jo. Aspoň. Já maximálně... Ono videa jsme 8 zvládnutí a víte, kolik jsem dali tohle jsem hlavně? Milionka. No, tak. Ahoj lidi, to mám Boniku. Tak čau.